Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího mýho videa. Jsem tady zatím sám a možná přijde kačka. To ještě nevím. A právě teďka natáčím video, teda jste si tady kašimli. A takže nevím jak to dopadne. A prostě jsem se rozhodl, že natočím něco i venku, takže nevím. Takže tady mám zvláštní hosta a tady taky. No, teďka dám slovo Kačce. Čau. Čau. Řekni něco o mě, nebo něco, nevím. Jaký jut? No, dneska budu. Řekneš něco ty, Pepiš? Je dobrý. Moc dobrý. Řekni. Matěj je dobrý youtuber. Já na něj dneska budu koukat poprvý. No a jsme se rozhodli, že půjdeme asi na hřiště nebo někam. Pravda? Nevím. Nevíme kam. Kačka potom možná večer bude u mě doma, tak... Šest máme i doma. Šest, no já možná taky šest. No a... Být možná i díl, pokud bude to vydobá. Možná bychom něco natočili ještě s Kačkou přes notebook, to by bylo lepší než přes telefon. Takže tak. Takže a můj kanál takže, je posukej. Takže tak. Jen tak, a, dobře. Můj kanál je LPSokej a mám vám předivou fotku. Hned na začátku, čtvrtý. Je to fakt divný. A druga je dobrá. Takže tak. Takže tak, no a... Ty máš hodně velký zvyk říkat takže tak. Takže tak možná zítra... Možná zítra ještě až budeme ze školy, tak natočím něco s klukama, nevím. Zatím to jsem vám chtěl asi říct, takže nevím. Takže opravdu nevím. Již pojďte pro nás říkám. No to je jedno. Takže nevím, jestli se uvidíme u dalšího videa. Opravdu nevím, tak mezi tím se s váma loučím a skládejte básně, já se poroučím a skládejte básně. Čusák!